si ještě spustím na tom. Spustím až jakmile natočíme úvod. Dobře. Nazdar lidi, mé jméno je Samko. Nazdar lidi, já jsem Deepes. Vítám vás na kanále Special Duo a dneska máme takovou specialitku Try Not to Laugh Challenge. A my jsme to byli na takový pracovní název Směj se, cvičíš. Za každý zasmátí budeme dělat 2 kliky. Jdeme na to. Jo, strašně se těším. Jdeme na to. Jo. Tady máš svoji skleničku. Dík. No pasa nada más. No pasa nada, ya cálmate. Atravessou a mensagem. Kámo. Tak jdem na to, no. Okay. Jdem na další, takže to je 1-1. Jej. Así. Check. Axe Epic Fresh, pánský deodorant. Si neodolatelně svěží vůní? Je možné všechno. Voň neodolatelně. Axe Effect. 10% sleva na první 3 nákupy. Tak do toho jsem teda taky koupený. Sleva na první 3 nákupy. Já tady to znám, ale vždycky jsem to zasměla, vždycky, já úplně... Jo, já taky. To je tak skvělý video, ale kdybyste chtěli vědět, pod námi je taková hezká loužička. Jo. Jo. Budeme dělat kliky za chviličku. Ano. Co udělám? मैं मेरे घर का सबसे जिम्मेदार व्यक्ति हूँ। घर में चाहे कुछ भी हो, उसका जिम्मेदार मैं ही होता हूँ।
go. Já jsem si teď podříkal telefon, ne. Teda kameru. Jdeme na to, jdeme dál. Bark at your dog. Já už. No už 2, že? Ty máš teďka 2 body, že? Já mám 4. Kámo, jdi na konci ještě pustím nejlepší video a jestli se u něj nezasměješ. Kámo, ty jestli se u toho nezasměješ, to nezvládnu, jako. Yemek mi istiyorsun? Kámo. Hoši. Je to 5-3, jo. Jen abyste věděli, já jsem došli do Mokrý boty. Já taky. Chceš dolit vodu? Jo. Chci doliju. Kámo. Já jsem si to vyšplíchl do nosu. Kámo, ti pak pustím nejlepší video, kámo, co dáme. Úplně, kámo, masterpiece. Pokud já nevím, jestli se ho pamatuju teda. Tak jdeme dál. Jdeme dál. Jdeme na to. Za každou sušenkou Opavia stojí péče. Více informací na Opavia. Nevěděla jsem, že máš pomoc! Am I walking you or you? Stopnu, počkejte. Já jsem tady zašpinil. Hoši, já jenom chci říkat, já jsem reálně teďka získal bod. Jen kvůli tomu, že jsem... Jsi taky utřít. Nádhera. Jdeme dál. Walking me. Oh, I'm walking you. Okay. You ever had a Red Bull? I never had a Red Bull last night. I really like Red Bull. I got a new. Llama, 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 llama. Já mám 4. Ne. Jo, 4.
A já. Můj další bod. Takže mám 6, ne, Máš 5. 5, je to 5-6. Už jdeme dál na to. Můj bože. Jdeme dál. Teď už je to čím tím horší. Kamaráde, teďka. Já pustím poslední video, počkejte. Já ještě nejdřív, ale... Já nevím, jak se jmenuje, počkejte. Že musím začít tu píšničku. Tak ozveme za chviličku. Už tady našli jsme to video. Hoši, jestli se teďka Deepest zasměje, tak budeme dělat stejně kliků. Pokud se nezasměje, tak jsme pěkný. Dokázal jsem ho rozesmát. Takhle dělit. Je to 6-6, kámo. Kámo, tak to je nejvíc legendární toto. Já jsem někde tady skončila na podrážce kamínek. Tak my jdeme dělat ty kliky, no. IPS jdeme na to. Okay. Easy, kámo. Jednoduše jsem tě dostal. Já jsem Hele, musíme teďka tady udělat nějak jako, kde to budeme dělat, ty kliky. Rovnou prostě na rovný podlaze. Hoši, jdeme dělat 12 klikou. 12, přesně tak. Tak je 12, ale mi kloužou boty. Mě taky. Hoši, toto, to je content, který jako, můžete vidět skoro všude, ale to je content, který nikdy neuvidíte, takže jdem na to, díváme si. Okay. A sledujte nás pro další videa. 3, 2, 1, teď. Kámo! Hoši. Hotovo. A kvůli vám si ten udělám ještě 13. Hoši, říkáte si možná, jsme z 12 kliků vržení. Ano, jsme. Ještě udělám 2 navíc, jen tak for fun. Tak to na kamaráde. Ne, kecám. Nebudeme předbíhat a aspoň ho dorovnám. Dám si srandu. Překonám ho. No nic to jedno. Hoši. Když na tohle video líbilo, sledujte náš kanál pro další videa. Těšte se na další videa, protože tenhle kanál bude bombový a rozjíždíme ho, takže jdeme na to. Jdeme na to, čus.